Moc dobře si pamatuji, jak jsem se jako malý proháněl neuvěřitelnou rychlostí po mimozemských planetách ve vozidlech, která popírala snad všechny zákony fyziky. Potom se ale kam si ztratilo CD s touto hrou a já od ní byl ostřižen až do doby, než jsem se k ní dostal pomocí emulátoru Nintendo 64. A jakmile byla vydána v digitální distribuci na GOG, neváhal jsem ani vteřinu a ihned si ji pořídil. Je ale ve skutečnosti tak dobrá, jak si ji pamatuji? No, když jste ještě děti, tak nedokážete posoudit, co je skutečně kvalitní a co ne. Jedním příkladem může být to, že se mi kdysi líbil Strašpitlík. A dalším mohou být komentáře k mým top 5 videím. Fajn. Ještě předtím, než začneme, s vám ale musím k něčemu přiznat. Pojďte blíž. Ještě kousek. Nejsem fanouškem Star Wars, viděl jsem jenom epizodu 4 a ty nové filmy, takže o tomto univerzu nevím skoro vůbec nic a budu to taky tady ten sebe vypadat. No, a když máme toto přiznání za sebou, tak se můžeme vrhnout do hry. Už od začátku vám hra navodí tu správnou Star Wars atmosféru, jen se podívejte, jak začíná. Stop! To je asi tak všechno, co vám můžu pustit, jinak by se to YouTube určitě nelíbilo. Ale jestli si dokážete představit, jak tato úvodní sekvence zní celá. Jistý příběh, který v této závodní hře je, ale končí u konceptu. Je tu jistý turnaj, který chtějí všichni vyhrát. Po této sekvenci se dočkáme poměrně dlouhé předrendované cutscény, která v zásadě ukazuje pouze jeden ze závodů, a poté už se objeví hlavní menu, které sice na první pohled nevypadá příliš akčně, ale v jeho pozadí hraje Duel of the Fates, který dokáže z čehokoliv vytvořit akční scénu. Ti všímavější si mohou povšimnout, že se v této hře nacházejí 3 herní módy. Turnaj, volná hra a multiplayer. Základem celé hry je turnaj, po jehož zvolení vás čeká krátká sekvence, ve které od konzole vykopnete náhodnou mimozemskou entitu a převezmete její místo. Odtud si můžete hned zvolit vašeho závodníka a trať. Žádné tutoriály, žádná napověda, prostě si poraďte sami. Takhle vypadalo hraní videoher v roce 1999. Na všechno si přijďte sami, nikdo vám nepomůže. Já jsem docela rád, že je tahle doba dávno za námi, ale přeci jenom vám ještě může jedna věc pomoci. Manuál. V něm si dozvíte nejen ovládání, ale také vlastnosti jednotlivých závodníků a jejich vozidel. Tohle je na druhou stranu část, která mi docela chybí, protože manuály v dnešní době jsou poměrně o ničem. Potom, co si zvolíte Anakina Skywalkera, dostanete na výběr ze 3 turnajů. Začátečnický, poloprofesionální a galaktický. Asi si dokážete domyslet, že jsou rozděleny podle obtížnosti. V každém z nich se nachází celkem 7 závodů, z nichž v každém se musíte umístit do 4. místa, aby se odemkl ten další. Hned teď se přiznám, že jsem nedokončil všechny turnaje, ale jen ten poslední, a to z toho důvodu, že ten začátečnický a poloprofesionální byly pro mě dost nudné. Jsou totiž velice jednoduché, a to jak z hlediska tratí, tak obtížnosti ostatních závodníků. Ovšem na druhou stranu cením to, že i když se jednotlivé lokace v jednotlivých turnajích stále opakují, po každé složení trati jiné, těžší. Jen se podívejte na rozdíl oproti té samé planetě z nejjednoduššího turnaje a potom z toho nejtěžšího. Už jsme se o tratích napovídali dost, ale ještě jsme se na ně nepodívali, takže to jdeme změnit. Každá planeta má svoje vlastní intro, které vám představí společně se startérem, který je vždy jiný. Občas jsou poměrně zajímavý. Když se podívejte, to vypadá jak nepřítel z Dark Souls, než starter galaktického závodu. Potom už se vše připraví ke startu a všech 12 vozidel vyrazí. A teď je nejspíš na čase se trochu pobavit o ovládání. To je překvapivě velmi dobré a neomezuje se pouze na plyn, brzdu a zatáčení. K těmto očekávaným prvkům v závodní hře se přidává ještě drift, který ovšem spíš nefunguje než funguje, boost, který však nemůžete používat příliš dlouho, nebo se vám přehří motory, naklánění, které vám má umožnit proletět skrz úzké prostory, ale je ve výsledku naprosto zbytečné, protože se vším dá provést i bez něj, a velmi důležité opravování zaletu, při kterém se však nedá příliš zatáčet. Díky kombinaci všech těchto prvků je řízení podu velmi zábavné, jelikož je vždy co dělat. Když se nemusíte soustředit na průlet sérii ostrých zatáček, můžete využívat boost a pečlivě u toho sledovat teplotu motorů, popřípadě se věnovat opravám, které budete pod několika dotykách se zdí dost potřebovat. A dotknout se zdi není vůbec složité kvůli rychlosti, ve které se závody odehrávají. Pocit z ní je naprosto fantastický, opravdu cítíte, že se pohybujete velmi rychle. Nevím, jak dobře to bude vypadat na videu, ale při hraní se jedná o opravdu adrenalinovou záležitost. Každá trať má svého favorita, který je na ní vždy nejrychlejší z vašich protivníků. Přes startem se s ním vždy utkáte v bitvě slov, které jsou občas opravdu ostré. Ta pizza a kulky nunca.
Pokud ho dokážete na trati porazit, odemknete ho pro vaše další osobní využití. Každé vozidlo má různé parametry, které jsou opravdu znát. Nejvíce je znát absence dobrého zatáčení. Body, které nemají dobré zatáčení, jsou podle mě prakticky nepoužitelné, především na složitějších tratích, kdy budete mít s pohyblivějším podem obrovskou výhodu. Kvůli tomu jsem prakticky téměř vždy jezdil právě s Anakinem, protože je jeho pod zcela nejlépe ovladatelný. Ostatní proti němu působí jako kamion proti formuli. Svůj pod můžete vylepšovat nakupováním nových součástek za peníze, které si vyděláte jednotlivými závody. K dokončení hry není potřeba jich kupovat příliš, tedy pokud budete k závodním využívat Anakina, u ostatních už to nutné bude. Tratě jsou naprosto skvělé, tedy aspoň ty v galaktickém turnaji. Každá z nich je graficky úplně jiná než ta předchozí. Poušť, zasněžená krajina, džungle, vodní planeta a tohle, ať už to pojmenujete jakkoliv, občas máte na výběr hned několik tras a postupně tak budete hledat tu nejideálnější cestu. To je důležité především v posledním závodě. Tatooine, hlavní soupeř Sebulba. Po většinu hry jsem neměl velký problém závody vyhrávat a pokud ano, stačilo pouze sáhnout po Skywalkerovi. Ovšem samotný závěr mi dal zabrat, a to i se samotným Anakinem, kterému jsem přece jenom pořídil aspoň nějaký ten upgrade. Sebulba je nesmírně rychlý, musíte vědět, která trasa je nejlepší a poté ji perfektně projede hned 3krát za sebou. Tady hladina adrenalinu v krvi opravdu stoupá. Musíte se vyhýbat skalám, zboudilým vozidlům a ohňům vyvírajícím ze země, opravovat váš pod, který zapálil právě zmíněné ohně a vybírat prudké zatáčky, zatímco sledujete zlověstné žluté tečky, které se nebezpečně přeruší, dokud se před vámi neobjeví rovinka, kde si můžete pomocí zůstat se vzálet. Tohle je prostě skvělý herní moment. Ve chvíli, kdy konečně protnete na prvním místě cílovou čáru a spatříte Anakina na nejvyšším stupínku, opravdu si díte, že jste to dokázali, že jste ten nejlepší závodník v celé galaxii. A ta chvíle, kdy sledujete, jak Sebulbův pod výjíždí do garáže, je už jen třešničkou na dortu. Je nejškoda, že ani Sebulba nezatáčí tak dobře jako Skywalker, ale zase má mnohem vyšší rychlost na rovinkách. A hlavně má plamenomet, který je užitečný asi jako stříkací pistole. Ale pořád je to plamenomet! Poté už vás čekají pouze titulky, které samozřejmě Aha, tak nepřeskočíte. A to je docela škoda, protože trvají celých 7 minut. Moje nejoblíbenější část titulků je tato. Nikdy se nesnažil aktivně sabotovat projekt. Já si představuji, jak Tim Schafer celé dny kouká přes rameno lidí, kteří opravdu na hře pracovali a pouze je podporuje. Co děláš? Zrovna vylepšuji animace Anakina podu, ještě nebyly úplně plynulé. Jo, jasně. No nic, já mám ještě hodně práce, takže jo. A to je prakticky vše. Což je největší problém celé hry. K závěrečným titulkům jsem se dokázal dostat za pouhé 3 hodiny a vzhledem k tomu, že nic moc dalšího nenabízí, tak omrzí velmi rychle. A to je škoda, protože podle mě měl velký potenciál, kdyby přidali standardní turnaj, ve kterých byste jeli několik závodů a postupně sbírali body, popřípadě i jistou kariéru, kde byste se snažili prokousat až na samotný vrchol tohoto sportu, mohli bychom tu mít opravdu skvělou hru. Takhle tady máme titul, jehož hraní vás sice baví, ale pouze chvíli. Kvůli tomu se musím uchylit k hodnocení 6,5 klokanů z 10. Pokud máte v plánu hrát i multiplayer a si můžete pár klokanů přidat, ale jinak to zůstává takto. Přeji příjemný zbytek rána, odpoledne, večera nebo noci a uvidíme se zase příště. Děkuji za shlédnutí tohoto videa, že jste to vydrželi až do konce, pokud se nebudete se hodit like, popřípadě psat nějaký komentář, protože to mě podpoří nejvíce a tato videa zabírají poměrně dost času, takže každá podpora se určitě cení. Musím říct, že za tady ta poslední 2 videa jsem zjistil spoustu věcí, že nejsou úplně perfektní, naprosto to vím, jsou tam věci, které se těma nejsem úplně spokojen, bych řekl, a postupně se teda musím naučit, jak přesně tohle vědět, aby byla naprosto perfektní. Do příštího videa si určitě začnu dělat různé poznámky při hraní hry, protože to mi dost pomůže. A budu si určitě dělat poznámky o tom, kde se co odehrává, v jaké části natáčení té hry se to odehrává, jelikož samozřejmě všechny hry od začátku až do konce a všechno natáčím a potom hledat třeba v 5 hodinách přesně ten záběr, který potřebuju, není úplně jednoduché. Teď to jsou věci, které postupně tak nějak budu vychytávat a snad ta videa bude čím dál tím lepší. Takže vážení, mějte se hezky a uvidíme se u příštího videa, které bude na Jurassic World Evolution. Zatím.